Ahoj, vítáme vás u další epizody našeho podcastu. Dnes se budeme bavit o případu Viktora Kalivody. Ten se v roce 2003 zúčastnil televizní soutěže Chcete být milionářem, kde vyhrál čtvrt milionu korun. S výhrou se ale rozhodl naložit po svém. Za vyhrané peníze si nakoupil zbraně, střelivo a poté zcela bezdůvodně zastřelil tři náhodné osoby. Viktor Kalivoda se narodil 11. září roku 1977 ve Slanem. Matka Kalivody byla lékařkou a otec pracoval v NATO. Nejprve jako voják a poté jako civilní zaměstnanec. Kalivoda měl také sestru a po rozvodu jeho rodičů v roce 1992, kdy tedy Kalivodovi bylo 15 let, začal žít s otcem, u kterého teda bydlela zejména proto, aby nemusel dojíždět kvůli škole. S matkou se však výdal a vztah tak udržoval bezproblémový s oběma rodiči. Kalivoda vystudoval gymnázium ve Veslanem. Spolužáci a známí ho měli za tichého, samotářského chlapce, kterým, který svým chováním některak nevybočoval. Rád četl, díval se na sport a vynikal zejména v matematice a fyzice. Po absolvování gymnázia s průměrným prospěchem v roce 1996 začal studovat na Masarykově univerzitě v Brně a to konkrétně na přírodovědské fakultě. Studia však po dvou až třech měsících zanechal. Další rok studoval na téže univerzitě informatiku, tentokrát ukončil pouze jeden semestr a opět studia zanechal. V roce 1998, kdy jeho otec začal pracovat v Belgii, absolvoval pětiměsíční základní vojenskou službu a poté přibližně rok a půl pracoval u policie České republiky na místním oddělení v Řepích na Praze 6, kdy studoval i policejní akademii. Těsně před koncem školy od policie odešel s tím, že mu práce nevyhovuje. Od září roku 2000 do ledna roku 2002 byl studentem Pedagogické fakulty Jeho České univerzity v Českých Budějovicích. I na této škole studia zanechal na vlastní žádost a školy studoval s průměrem 1,14. Což je teda za mě jako dost dobrý průměr. Nebo já, já teda je, nevím, jaký jako... byl můj průměr. Rozhodně ne, rozhodně 1,14. Jsem tři, nevím. Hmm. Ale potom co Kalivoda vlastně říkal, tak jemu to připadalo, že to studium mu nic nedává, že ho to vlastně neučí nic nového, tak, tak, proč by tam chodil? Proč by tam chodil? Poté teda Kalivoda pracoval jako řidič tramvaje u dopravního podniku hlavního města Prahy, kdy teda odešel v červnu roku 2003, kdy teda krátce před odchodem z tohoto zaměstnání vyhrál v roce 2004 v televizní soutěži Chcete být milionářem 320 tisíc korun. Přeji vám hezký dobrý večer. Vy, kteří jste sledovali naši minulou hru s názvem Chcete být milionářem, jistě víte, že na úplném počátku dnes stojí pan Viktor Kalivoda ze Slaného, který v minulém kole zvítězil v rozcelu a stihl zodpovědět pouze na otázku za tisíc korun. Já vás tady vítám, pane Kalivodo, dobrý večer. Dobrý večer. Co vás víme, je to, že jste svobodný, je vám 26 let, hledáte si práci a mezi vaše koníčky patří četba detektivek, hrajete rekreačně fotbal a volejbal. Je to tak? Je to tak? Kalivoda žil sám z úspor v bytě svého otce ve Slanem. Měl také asi dvouměsíční partnerský vztah s bývalou spolužečkou Ilonou. Ta ale uvedla, že se k ní vždy choval dobře a bezproblémově, ale bylo těžké s ním navázat nějaký kontakt, takže evidentně jako partnersky fungoval, ale bylo to, nebylo to úplně jako jednoduchý s ním, co se týká nějaký komunikace a jiných věcí. No. Z peněz, které vyhrál v televizní soutěži, si legálně pořídil dvě zbraně Glock 34 a velké množství zásob střeliva. V této době měl Kalivoda údajně trpět depresemi. Chodil sám po noční Praze a po Nuselském mostě, kdy teda chtěl spáchat sebevraždu, skočit se ale neodvážil. Tady jenom, abychom to uvedli na pravou míru, tak v té době, kdy to tady Kalivoda chtěl spáchat, tak tou dobou ještě na mostě nebyly takové ty zábrany, které tam jsou teď právě kvůli tomu, že si Nuselský most vybíralo velké množství sebevrahů a skočili tam otuč a teď to úplně není možné. Leda, že bys tam někdo přines nevím, nějaký schudky nebo že příklad, ale nedá se to prostě jednoduše hmm. překročit. Kalivoda se také velmi zajímal o příběh Olgy Hepnarové, která v roce 1973 v Praze usmrtila nákladním autem 8 lidí a o dva roky později byla popravena. Pokud byste se o případu Olgy Hepnarové chtěli dozvědět více, i o tomto případu jsme teda zpracovávali epizodu, kterou můžete dohledat v historii našeho podcastu. Kalivoda tvrdil, že ho Hepnarová v jeho mysli k vraždám vybízela. Sám dokonce uvedl, že chtěl dokončit to, co začala Olga. A teď se ale vrátíme ke Kalivodovi. Ten začal vymýšlet vlastní plán vraždy lidí. Jeden z plánů byl ten, že bude střílet na lidi v pražském metru na trase C za výjezdem z Ládví a to prý proto, že to tam tolik nehoupe. A evidentně to prostě... Smýšlení měl dost racionální, když dokázal takhle uvažovat. Několikrát teda jel v metru s pistolí, která už byla jako natažená, a měl ji schovanou za novinami, a k činu se nakonec jako nenašel prostě odvahu. Díky bohu. bohu. Potom to podle něj selhání začal navštěvovat střelnici, aby se začal připravovat. Tuto střelnici navštěvoval od června do září roku 2005 pravidelně od úterý do pátku kolem polední hodiny, takže každý den a vždy střílel stejně, to znamená uh, dvě střely do hrudníku a dvě střely do hlavy. Já si jenom říkám, uh, nebo samozřejmě nevím osobně, jak to probíhá na těch střelnicích, ale jestli to třeba nebylo trošku zvláštní i těm pracovníkům, protože pokud tam tak často pravidelně chodí někdo, kdo chce střílet jako na určitý části toho těla, víš, jako jestli, ale já nevím, nevím, já jsem nemohli třeba poját, pojmout nějaké jako podezření nebo... Já nevím, nebo já jsem chodila střílet a uh, vždycky jsem se trefovala do přirození, ale že bych někoho chtěla jako... Uh, jako vraždět. Já si myslím, že uh, ti zaměstnanci té střelnice to berou tak, že tam prostě někdo chodí takhle v vozovkách jako relaxovat mm -hmm. a že možná on ani jako fakt nepůsobil nějak jako zvláštně. Ale musím říct, že jako uh, několik měsíců od úterý do pátku přesně na čas jako v poledne tam přijít s glokem, tak asi trošku jako nápadný to je, ale záleží jako na každém z nás, jestli mm. bychom jako sami pojali jako nějaký podezření. Jo, to jo? mě napadá nebo jako s odstupem času, ale... Hmm. Každopádně ta střelnice jako taková mu vyložení nic nedávala, protože se snažil vlastně překonat ten strach z toho vystřelit na živého tvora. A teda poté začal teda tu střelbu trénovat na živém dobytku, kdy v září a říjnu roce, v roce 2004 zastřelil dvě krávy na pastvině v Jižních Čechách ranou do hlavy. A toto jednání teda sám označil tak, že šlo o akční mezistupeň. K zabití prvního zvířete se údajně dlouho odhodlával a špatně to nesl. Ale jakmile už prostě ten jako kale prostě překročil už tu hranici toho, že byl schopný zabít zvíře, tak už pro něj nebylo tak těžký zabít prostě člověka. Vraždy ve svých představách plánoval déle než rok a 13. října roku 2005 se rozhodl svůj plán uskutečnit. 12. října roku 2005, kdy bylo Kalivodovi 28 let, tak dojel autem své matky do Brna. Tam se ubytoval v hotelu a vydal se obhlédnout okolí a nedaleký les v Nedvědicích. Poté se do hotelu vrátil, přespal tam a druhý den se vydal do toho stejného lesa, kde číhal, už tak řekneme, na nějakou vhodnou oběť sebou měl legálně drženou pistoli Glock vzor 34 a ráže 9 mm, kterou měl opatřenou i optickým zaměřovačem, tedy kolimátorem. Tady jenom dodáme, že se jedná o takovýto červený světý loko, který vám vlastně jako ukazuje, kam přesně, uh, kam ta, přesně ta střela uh, půjde. Půjde. Kolem poledne byl boužel v lese i manželský pár, a to 70-letý František a 64-letá Božena, kteří uh, tou dobou v lese sbírali klestí. Jako první Kalivoda asi z 6 až 8 metrů vystřelil na Františka, kterého zasáhl nejprve dvakrát do trupu a následně vystřelil i dvakrát na Boženu. Poté, co oba manželé upadli na zem, tak k ním Kalivoda přistoupil blíž a oba je ještě střelil do hlavy. Je tady asi víc než zřejmé, že oba manželé tyto rány nepřežili. Ze znaleckého posudku z oboru zdravotnictví odvětví soudního lékařství vyplynulo, že poranění byla absolutně smrtelná a smrt by nebylo možné odvrátit ani včasnou a vysoce specializovanou lékařskou pomocí. Zavražděné manžele o hodinu později nalezl tedy v tom lese houbař. Tou dobou ale už byl Kalivoda zpátky na cestě do Slaného. O tři dny později se ale rozhodl vraždit znovu. Tentokrát se Kalivoda opět tedy s vypůjčeným mačným vozem vydal do Malíkovic, nedaleko jeho bydliště. Tam auto zaparkoval na okraji místní silniční komunikace, která vedla k lesu. Vynal si z kufříku pistoli a v tu chvíli vlastně zjistil, že mu nefunguje zaměřovač. I tak se ale rozhodl vraždit. Je to tedy ten zaměřovač, který měl předtím během té vraždy těch manželů. Kalivoda se nejprve po tom lese procházel a čekal, na koho narazí nebo koho potká. Nejprve narazil na řekněme nějaký pár, nevíme přesně jako identifikaci, kolik jim zhruba bylo, ale bylo to tedy nějaký pár, ale Kalivoda si měl uvědomit, že na tyto dva lidi tedy vystřelit nechce. V lese se tou dobou nacházel ještě 44 letý Jaroslav, který tam byl na procházce se svým pejskem, Yorkshirem, a do tohoto lesa jezdil často na procházky, nebo tam rád fotil a trávil tam jeho volný čas. 16. října roku 2005 se mu to ale bohužel stalo osudným. Jaroslav šel naproti Kalivodovi. Ten začal z nenadání přibližně z 8 až 10 metrů na Jaroslava střílet. Jelikož přijměl Jaroslav batoh, tak Kalivoda mířil zejména na hlavu. Poté, co tedy muž upadl na zem, tak ho Kalivoda střelil stejně jako u předchozí vraždy u toho manželského páru, tak ho pro jistotu střelil ještě znovu do hlavy po zavražděném muži se ještě toho odpoledne začala schánět jeho manželka, protože jí nebral telefon a nevracel se domů. Manželka následně začala obvolávat různá zdravotnická zařízení, jestli Rostlovi náhodou neví, jestli se mu něco nestalo, ale žádnou takovou informaci nedostala. Proto poté zavolala manželovo bratrovi, se kterým se tedy rozhodli vypravit na místo, do toho lesa, protože ta manželka věděla, že tam jezdí opravdu jako pravidelně a říkala si, že kdyby se mu něco stalo, tak ho tam zřejmě najde. Prošli celou trasu té jeho obvyklé prokázky a na samém konci bohužel našli tělo Jaroslava, okolo kterého běhal tou dobou ten vyděšený pejsek, se kterým na té procházce byl. Kalevoda se mezi tím poklidně vrátil do svého bytu. Samozřejmě bychom vám s Peťou tady mohli převyprávět to, to, co jsme našli ohledně vyšetřování, ale myslíme si, že bude daleko zajímavější, když vám přesně o tom vyšetřování řekne něco málo tehdejší vyšetřovatel Michal Mazánek. Pane Mazánku, vy jste znám především jako člen vyšetřovacího týmu orlických vražd, ale také jako vedoucí týmu vyšetřování případů právě Viktora Kalivody. Děkujeme, že jste si na nás udělal čas, abyste nám objasnil nějaké otázky, které okolo případu máme. A popište nám vlastně místa činu, když jste se na ty místa a s dalšími policisty dojel. Ten případ vlastně začal na dvou na sobě nezávislých místech. V prvním případě to bylo v jeho kraji nad Brnem, severně od Brna, takže v první fázi vlastně ten případ zpracovávali brněčtí kolegové mm. a my jsme zpracovávali ten, ke kterému došlo vlastně v vlastním prostoru nedaleko slaného. Byly to lesní prostory v obou případech, ty místa na první pohled spolu nikterak nesouviseli, neměli jsme nic, co by ty dva případy spojilovaly, až vlastně to spojily výsledky nebo první náznaky výsledků balistických expertíz. Já se tam, jak dlouho to trvalo, nebo za jak dlouho jste si uvědomili, že spolu ty dva případy tady nezávisle na sobě souvisí? Ono to trvalo přibližně jeden týden. K těm prvním dvou vraždám došlo v říjnu, o tři dny později vlastně došlo k té jedné vraždě ve středu Českém kraji. A za 6-7 dní vlastně jsme měli porovnány stopy s obou míst a nabízelo se, že by ty případy spolu mohly souviset. Jak se vlastně vůbec došli k tomu, že by vraždy mohl spáchat právě Viktor Kalevoda? Oni to byly spíše indicie, než vyloženě nějaké důkazy. V tom slánském případě bylo poblíž lesa, kde došlo ke střelbě, viděno motorové vozidlo, malé motorové vozidlo s ústeckou značkou. To auto vlastnila matka Viktora Kalivody, Věděli jsme, když z balistiky byly, byla natypována zbraň Glock 34 a dělala se prověrka legálních držitelů této zbraně v evidenci, že Viktor Kalivoda je držitelem dvou těchto Glocků a jeden Glock přibližně půl roku před událostmi vlastně byl nalezen v Praze, odhozen v kontejneru. Viktor Kalivoda byl několikrát vyzván, aby se dostavil pro zbraň a vysvětlil, jak se tam dostalo, on tak neučinil. Takže byly to, byly to takovéto střípky, které nás vlastně přivedly k tomu, že tím vrahem by mohl, mohl být Viktor Kaliuda. Můžete nám a našim divákům a posluchačům přiblížit, za jakých okolností došlo k zadržení Viktora Kalivody? Viktor Kalivuda byl zadržen ráno před místem svého bydliště. Bylo to v okamžiku, kdy vlastně vycházel z domu, nesl si sportovní tašku, v té tašce mimo jiné bylo 300 kusů nábojů a byl tam ten předmětný glok, který byl okamžitě podroben zkoumání na kriminalistickém ústavu a byla potvrzena jednoznačná individuální schoda té zbraně s nábojnicemi a střelou, které byly na obou místech nalezeny. Přišel vám z toho zadržení překvapený? Nevím, jestli vyloženě překvapení z toho zadržení, ale uh, myslím si, že uh, hrál na to, že v podstatě je to otázka času, kdy zadržen uh, bude. Takže úplně velké překvapení se nekonalo a hnedka vlastně na místě řekl: Ano, já jsem ten dostřílel. Mm -hmm. Můžete nám přiblížit, jak probíhal prvotní výslech Viktora Kalivody? Prvotní výslech uh, má samozřejmě svoje formální náležitosti, které byly splněny. On měl byl obviněn, měl ustanoveného obhájce a v rámci toho výslechu on nepopíral to, že střílel na Brněnsku, že usmrtil dvě osoby a uslaného, že zastřelil jednu osobu. Řekl ano, já jsem to udělal, ale to bylo v podstatě také všechno, co řekl. Nechtěl uvádět žádné úplné podrobnosti a zejména se absolutně odmítnul vyjadřovat k motivu, proč to udělal jste zájem o tu palbu na té lidi, jo? Můžete mi říct, co jste cítil při to... Nic. Nic. Vám to mě chvapí, prostě, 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 jste neměl nějaký prostě pocit že toho? Já to chvíli soustředil, soustředil přesně na to, na to, co jste chtěl udělat, na to, co jste chtěl udělat. Je zcela logické a na místě, že policejní orgán chtěl provést na místech činu rekonstrukci. Došlo k ní však, k rekonstrukci nedošlo, nebo k se na místě otázku, jak ten úkon nazveme správně, nedošlo, protože on to odmítl. Hmm, a uvedl z jakého důvodu? On to hrozně nepopisoval, ale na spoustu jiných podobných otázek nebo návrh úkonů on uváděl, to pro vás lidi důležité. Já jsem to udělal a hotovo. Mm -hmm. Setkal jste se někdy během vaší praxe s někým takovým, kdo by byl natolik odmítavý během těch výslechů nebo toho vyšetřování? No ano, stává se to, nebo stávalo se to. Je všeobecně známo, že Kalevoda odmítal odpovědět na tu otázku, jaký byl teda jeho motiv, jak už jste zmiňoval. Uh, bylo ale něco, co k těmto vraždám řeklo jako blíž? On v podstatě jenom popsal ten způsob toho usmrcení. Řekl ano, já jsem je zastřelil, vystřelil jsem na ně, ale vyloženě nějaké speciální detaily, jak si oběti typoval, proč si natypoval ta místa, kde vlastně střílel, to blíže nepopsal, co jsme se dozvěděli až mnohem později. Kalivoda uváděl, že jeho oběti byly zcela náhodné. Když ale došlo k té vraždě v Malíkovicích, tak v rozsudku bylo uvedeno, že Kalivoda předtím, než zastřelil Jaroslava, tak potkal pár, ale na ty, nebo na ty dvě osoby prý vystřelit nechtěl. Vidíte tam nějaký, nějaký důvod, proč to, proč to neudělal? A proč zrovna tyto dva lidi tady ušetřil? Je to Trošku otázkou, protože on, i když vlastně se připravoval na tu střelbu nad Brnem, nastala tam trošičku obdobná situace. On si původně vybral muže, který byl v nějakým pracovním stroji, ale pak se mu to zdálo příliš nebezpečné, s tím, že by se od tamtud nemusel úplně dobře dostat a vybral si ty staré manžele. Takže vyloženě ta motivace, proč ty dva lidi ušetřil a střílel na pána, úplně objasněna není, ale v podstatě si asi zhodnocoval nějaká rizika. Máte vy sám osobně nějaký důvod nebo nějaké vysvětlení k tomu motivu? Co by mohlo být tím motivem? No, bylo velice velice těžké vlastně k tomu motivu přicházet. Ono to všechno objasnila vlastně situace, kdy před nařízením hlavního líčení napsal dopis, ve kterém popisoval vlastně proč to vše dělal. Určitým vodítkem nám ale předtím bylo to, že jsme samozřejmě požádali o posudek z oboru psychiatrie a psychologie. Takže psycholog samozřejmě se vyjadřoval k motivaci a dá se říci, že ji popsal přesně. On se potom dělal dodatek, když se objevil ten dopis jakoby s jeho přiznáním a v podstatě ty závěry znalců se shodovaly. V krátkosti by se dalo říct, že Kalivura byl popsán jako člověk, který byl nadprůměrně inteligentní, ale nedokázal by jako v fůzovkách žít v tomto světě. Měl problémy s kontakty, s vrstevníky, se vztahy a v podstatě bojoval uvnitř sám se sebou a nedokázal, nedokázal prostě se vyrovnat s tím, jak se cítí takže se rozhodl, že svůj život úplně destruktivně převrátí na ruby a naplánoval původně střelbu v pražském metru. Jak na vás Kalivoda působil? Nebo jak byste ho popsal? Jako člověka osobnostně? Inteligentní, chladný, takřka bez emocí. Takže byste to do něj na první pohled neřekl, že by byl schopen spáchat něco takového? Vzhledem k tomu, že za ta leta člověk měl nějakou zkušenost, takže s lidmi, s pachateli trestných činů, s oběťmi. Samozřejmě připadal mi, kdybych se s ním setkal, nic bych o něm nevěděl, připadal by mi určitým způsobem zvláštní. A on emoce neprojevoval ani co se týká třeba otázka, v otázkách, co se týká rodiny? podstatě vazba na rodinu tam samozřejmě byla, ale ne, že by se objevila v podobě nějakých silných emocí. Mm -hmm. Ale zejména z toho dopisu bylo cítit prostě, že rodinu má rád. A... Mm -hmm. V rozsudku sice tady o tom mm -hmm. zmínka nepadla, ale dle různých zdrojů, tak jsem měl nechat Viktor Kalivoda inspirovat Olgou Hepnarovou. Mluvila o tom nějak s vámi nebo během toho výslechu? Znovu říkám, my jsme tohle z toho nevěděli. Když jsme se to dozvěděli, tak samozřejmě on nevypovídal už. Takže vycházíme z toho, co bylo napsáno v dopise, který nebyl adresován policii, ale jeho otci. A tam se skutečně na Olgu Hepnarovou odkazuje. On tam mluví o svém vnitřním vztahu, o té nerovnováze ve svém životě, pokusil se několikrát o sobě vraždu, popisoval kde a jak to zkoušel. Pak v tom dopise hovoří o tom, že si přečetl knížku o Olze Hepnarové a v jednu chvíli doslova říká, já jsem jí porozuměl. Ona byla jako já, postavená jakoby mimo tu společnost, a nevěděla, co se svým osudem, a doslova říká, jak já bych jí jinak pomohl, než tak, že budu pokračovat v jejím díle. A rozhodl se proto, že provede ten útok v Pražském metru a připravoval se postupně na něj. Kalivoda byl stíhán vazebně. Měl jste pocit, že ta vazba na něj nějakým způsobem doléhá? Vazba, vazba na každého samozřejmě nějakým způsobem doléhá více či méně. Já si myslím, že on na druhou stranu, to, že jsme ho zadrželi, že se na něj přišlo, že je i v té vazbě, že to byl určitým způsobem v tu chvíli možná pro něj vysvobození. Hmm. To byla moje další otázka. Jestli vůbec usiloval nějak o to, aby byl z té vazby propuštěn, nebo jestli to bral tak, že vlastně smířen s tím svým osudem a bylo mu asi jasné, co bude za ty jeho spáchané činy následovat. Já nechci říct, že se stavěl do role nějakého mučedníka ale v podstatě on to udělat chtěl, předem si to naplánoval, motivace jeho byla zřejmá, prostě převrátit svůj život na ruby, což udělal, takže splnil si jakoby svůj úkol, který si dal. Co se týká nějakých polehčujících okolností, projevil nějakou lítost, alespoň v přípravném řízení, když tak neučinil před soudem? On samozřejmě řekl, že ho mrzí, co udělal, že zabil vlastně tři lidi. Ale nějaká vyložená emoce v tom cítit nebyla. Takže spíš, že by to byla nějaká fráze, právě jako plehčující okolnost? Je možné to brát spíš jako frázi. On samozřejmě věděl, co ho čeká. Hmm. Co vám na celém případu Viktora Kalivody vlastně připadá nejhorší? Je to to spáchání těch činů, nebo to, jak on se k tomu stavil. Nebo případně něco úplně jiného? pachatelé se staví různě k tomu, co, co spáchají, ale Kalivoda prostě opravdu splnil nějaký svůj úkol, který si dal. K těm obětem se choval poměrně zvláštním způsobem, protože on předtím trénoval střelbu, vždycky dva výstřely do hrudníku na střelnici, zase dva výstřely. A On samozřejmě takhle postupoval i v případě toho manželského páru nad Brnem. No a pak používal takovou frázi, aby se netrápili, tak šel a střelili vždycky ještě do hlavy. V tom slánském případě byl malý problém, on používal gloka s kolimátorem, s červenou tečkou, tam došlo k selhání. Ten pán začal před ním utíkat, takže on musel vystřelit víckrát, než ho zastavil, pak k němu přišel stejně ho střele do hlavy opět s tím, aby se netrápil. Je to, použi... je to, prostě zvláštní. No. Používal tlumič? Ne. Nepoužíval. Do během Dubna vstupuje filmový snímek Lesní vrah režiséra Radima Špačka. Co na tento film říkáte? Vy, my jsme spolu hovořili před natáčením, že jste viděl nějakou ještě neoficiální jako verzi toho celého filmu, ale dopoč, doporučil byste ho jako divákům? Já jsem viděl pracovní verzi od vlastně doby, kdy došlo k těmhle vraždám, uplynulo přibližně 19 let, takže lze na to pohlížet už s určitým odstupem, Není to, není to živá věc. Ten film je natočen jiným způsobem, než je klasická kriminálka, detektivka, kdo by tam sešel podívat na ten film za účelem, že tam uvidí, jak se vyšetřuje a podobně, tak to tam není. Je to natočeno jakoby z pohledu Kalivody, jak on se brodí tím svým životem, hledá nějaký smysl, až vymyslí tento plán a snaží se ho, snaží se ho realizovat. Já, protože jsem na vraždách pracoval dlouhé roky, viděl jsem různé ošklivé věci, tak jsem docela přivítal i způsob toho, jak třeba filmaři natočili to, jak on na ty lidi střílí. Tam prostě nikde nenajdete, že by tam přes plátno stříkala krev a podobně. Je to natočeno, jestli se to dá takhle vyjádřit určitým komorním způsobem, nějak drasticky. Ten film je samozřejmě zajímavě ozvučen, je tam zajímavá hudba, takže svým způsobem se asi vymyká těm klasickým seriálům, kriminálkám, detektivkám, filmům. My teda za nás můžeme říct, že hlavní postava, to zah, ne, herec hlavní postavy, to zahrál teda naprosto bravurně a jestli nějak bych si představovala Viktora Kalivodu, tak přesně takhle bych ho jako viděla. Vnímáte to tak stejně? Já jsem se s hlavním představitelem s Michalem setkal, takže měli jsme možnost si neformálně u nějaké akce o tom promluvit a skutečně si myslím, že režisér si teda vybral hodně dobře. Hmm. Vy jste i říkal, že ten film se natáčel dlouhou dobu. Jak dlouho to bylo? A tohle jde trošičku mimo mě, ale vím, vím od scenáristy a režiséra, že přibližně 8 let ten film chystali. Hmm. Myslíte si, že pokud by Viktor Kalivoda nebyl zadržen, takže by vraždil dál a že by případně dokonalo to, co plánovalo, tedy vystřílet vagon v tom pražském metru? Já se domnívám, že ano, protože on hledal sílu samozřejmě začít. Uh, on si jako prvotní cíle dál, opět se odkazoval na Olgu Hebnarovou, která než najela na Praze 7, 70. letech do lidí, tak schodilo auto ze skály, jako že si dala menší cíl. Takže on se rozhodl, že musí postupovat trošku systematicky a postupně, takže on si začal vybírat stádo krav, kde by, kde by si vyzkoušel to, jestli dokáže vlastně usmrtit živého tvora. A hodně podrobně popisuje právě v tom dopise, jak mu strašně dlouho trvalo, než na tu jednu krávu v tom stádu dokázal vystřelit. On dokonce z toho místa prvního odjel, pak se vrátil, nakonec vystřelil. Přitom v tom druhém případě, když střílel na další krávu v jiném stádu, tak už mu to šlo podstatně rychleji. A tak, jak popisuje tu dvojnásobnou vraždu nad Brnem, tak už postupoval velice racionálně a dosti chladně. V případě té slánské vraždy, jak jsem uváděl, musel hal kolimátor, takže spíš ho to rozlobilo, že musí tolikrát vystřelit. Takže myslím si, že byl připraven a že by už byl schopen. Protože on předtím v tom metru jel několikrát. Měl připravenou zbraň odjištěnou, měl ji na prsou přes to desky, jenom tenkrát prostě nedokázal ještě tu střelbu spustit. Případ začal řešit Krajský soud v Praze, v čele s předsedou Senátu Stanislavem Černeckým. Kalivoda u hlavního líčení využil svého práva a ve věci odmítl vypovídat. Četla se tak jeho výpověď z přípravného řízení. Kalivoda byl také znalecky zkoumán. Znalci u něj nezjistili přítomnost závažnější duševní choroby a byla konstatována pouze smíšená porucha osobnosti. Rozpoznávací i ovládací schopnosti byly ale zcela zachovány a Kalivoda byl tak za své činy trestně odpovědný. U Kali vody nebylo zjištěno ani poškození centrálního nervového systému, ani narušení paměti nebo vnímání. Nic nesvědčilo ani pro přítomnost sexuálně deviantních tendencí. Dle znalce psychologa byly intelektové schopnosti Kali vody v pásmu vysokého nadprůměru. Jeho IQ bylo kolem 130 bodů. Tak to už je to, co jsme řešili předtím s tou školou, že už měl skvělý průměr, ale usoudil, že mu ty školy nebo to, co studuje, vlastně nic dalšího nedává a proto je asi zřejmě i opustil. Hmm. Je to tak, podle mě to byl člověk, který byl jako vysoce inteligentní, ale jak říkal pan Mazánek, nedokázal se prostě, nedokázal žít v tomhle světě a asi zřejmě jako sám se sebou. Nicméně znalci u Kalivody shledali, že mu zcela chybí schopnost empatie, je afektivně nepřizpůsobivý a nemá absolutní zájem o lidské okolí. Jeho osobnost byla uzavřená, anomální, s rysy schizoidity, emoční oploštilosti, sebenejistoty, pedantérie, nízké sebedůvěry, dráždivosti, podezíravosti a egocentričnosti. Měl toho prostě docela dost. Znalec také uvedl, že má obžalovaný neuspokojené potřeby uznání a uplatnění. Jednání Kalivody však popsali jako velmi racionální, předem promyšlené, programované, pečlivě připravené, což Což my jsme vlastně říkali, že on ty vraždy plánoval více jak rok. Připravoval se na ně, že? Připravoval se na ně. Podle a... znalců v motivační struktuře smrticích útoků velmi pravděpodobně dominovala potřeba uvolnit naměstnané vnitřní napětí spojená s masivní hostilitou, tedy nepřátelským projevem vůči okolnímu světu postojem. Jako vedlejší motiv znalci označili pravděpodobně potřebu uplatnění a uznání jako významné osoby. Takže když to řekneme jako velmi zjednodušeně, tak chtěl být prostě známý tím, co spáchal, tím, co spáchal i, když, i když to bylo jako v negativním slova smyslu. Znalci schopnosti resocializace Kalivody označili za prakticky vyloučenou s tím, že je Kalivoda z forenzně psychologického hlediska vysoce nebezpečný pro své okolí. 12. dubna roku 2006 byl Viktor Kalivoda odsouzen k doživotnímu trestu. Sice se odvolal, ale verdikt poté potvrdil i Vrchní soud v Praze. Svůj trest si ale Viktor Kalivoda odpikával pouze čtyři roky. 26. září roku 2010 totiž ve Valdické věznici spáchal sebevraždu.